Čus, je z našeho videjka a dneska tady mám další video z Fortniteu, teda konkrétně zase novinky z Fortniteu a dneska tady toho máme fakt strašně moc, protože vyšel nový update 4.5 a musím říct, že tady byl nabitej úplně totálníma novinkama, že se z toho fakt asi dneska zblázníte. Máme tady novinky ohledně skinů, které jsou úplně totálně luxusní, nový glidery, nový pickaxy, nový backblinky, nový emoty, ty krásy, je to tady fakt strašně moc, zároveň tady máme novinky ohledně rakety a máte se rozhodně těšit fakt na tu raketu, protože ta raketa, jako asi to začíná fakt jako se přehazovat ke konci právě té sezóny a ty kráso, vypadá to zajímavě. Máte se rozhodně co těšit ohledně té rakety, to se určitě dozvíte v průběhu videjka. Zároveň přišla nová zbraň, byla líknutá nová zbraň, která přijde a ještě tu zároveň mám nějaký nový informace ohledně limited time modu a ještě ohledně jedné věci, ale to vám teď říkat na začátek nebudu. Ale ty kráso, fakt je to tady dneska hodně, takže pojďme se do toho dát, aby to bylo co nejvíc dlouhý. Fakt jako nechci to moc natahovat, protože fakt jako nechci, aby to bylo 20-minutový video. Samozřejmě, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like, kdyby bylo, řekněme, já nevím, 500 lajků pro tohle video, bylo by to vážně super a jdeme se na toho dát. Začneme tím, že máme nový skiny, jak jsem říkal, máme těch skinů fakt hodně a jsou strašně luxusní, fakt jako většina těch skinů se mi líbí a většinu si chci koupit už teď hned. Nicméně začneme tím, že polovina těch skinů mi přijde, jako kdyby byla ještě zařazena do sezóny 4, ale ta druhá polovina nejspíš asi bude zařazena do sezóny 5, protože mi přijde fakt jako, že jsou stylizovaný úplně jinak než do tohletý sezóny. Začneme tím, že máme tady dva skiny, což je jeden skin pro ženskou a jeden pro chlapa. Jsou to v podstatě jakoby takový dva robotí suity, jak kdyby to byl nějaký Iron Man. Jeden se jmenuje Vertex a druhý Criterion. Oba dva jsou podle mě fakt takový robotí suity a opravdu vypadají oba dva hrozně luxusně, asi mám takový dojem, že si oba dva koupím, no ale tak jako fakt jsou luxusní. Dalším skinem, který se mi strašně líbí, který je taky právě zařazený ještě do sezóny 4, se jmenuje Oblivion, což je v podstatě ženská verze Omegy. Teda aspoň mě to tak přijde. Nepište mi do komentářů, jestli si myslíte, že je opravdu taky Omega nebo ne, ale prostě přijde mi to jako ženská verze Omegy. A je to teda taky legendární verze, jako tamty dva jsou taky legendární jakoby rarity. Další skiny už jsou teda podle mě řazený do další sezóny, anebo jsou řazený na nějaký americký svátek, protože tady máme tři skiny, které jsou řazený jakoby, nebo mají stylizovaný něco s americkou vlajkou. Máme tady skin Firework Team Leader, což je jenom přeskinovaný ten Cuddle Team Leader, podle mě takový ten růžový medvěd, pokud si ho pamatujete, teďko hodněkrát byl v item shopu. Nicméně potom tady máme Star Spangled Troopera, což je taky nějaký jakoby cápek, který podle mě jako byl jako voják, něco takového, má stylizovaný prostě americkou vlajku na sobě. Pak tady ještě Star Spangled Ranger, což je zase jenom ženská varianta pro něj. A teď tu máme další tři skiny, které jsou v podstatě podle mě už fakt jako stylizovaný do sezóny 5. Tím pádem by se možná mohla ukázat jakoby sezóna 5, jak by mohla vypadat, ale spíš si myslím, že to asi sezóna 5 nebude, možná to bude ke konci sezóny 4. Ale nevím. Ty tři skiny jsou stylizovaný do noáru, což je v podstatě takovej, já nevím, to říct, detektivní svět, takový temný svět. A v podstatě jsou to teda detektivní skiny, tři detektivní skiny, dva detektivní skiny jsou chlap a jeden ženská. Ten, co tam máte toho chlapa, tak ten má jenom nějakou jinou barevnou variaci, jmenuje se jeden Sloyd a druhý Noir. Podle mě já si spíš koupím toho chlápka, co je v tom černým, protože, já nevím, je to takový lepší, si myslím. A pak je tam teda ta ženská, která se jmenuje Gumshoe, což je v podstatě taky taková detektivka mně přijde, ale mně se hrozně ta ženská líbí, sakra. Já jsem viděl teďko někde 3D model její a je luxusní a už si ji chci rychle koupit. Zároveň, jak jsem říkal, byly líknutý i nějaký ty glidery, máme tady Terminus, což je takovej právě glider podle mě k té Omeze, nebo teda k tomu Oblivionu, k té ženský. Nevypadá vůbec špatně ten glider. A potom tady máme Viceroy Mark 1, což je takovej v podstatě zase noirovej glider, který nevypadá vůbec špatně, je to v podstatě jenom auto starý nějaký, podle mě Rolls Royce nebo něco takovýho.
a jako nevypadá špatně, ale jako glider mi to teda fakt vůbec nepřijde. Nicméně ještě tady máme teda poslední glider, který se jmenuje Forerunner, který je v podstatě zase dělaný k těm skinům, jak jsem říkal, právě s těma Ironmanama, konkrétně k tomu Vertexovi. Ještě si teďko v rychlosti řekneme nějaký ty krumpáče, co byly teďko líknutý. Máme tady Razor Edge a Crimson X. Ten Razor X vypadá opravdu luxusně, na to ten se opravdu těším. A ten Crimson X, ten si říká, že by mohl patřit k Red Knightovi. Pokud si pamatujete takový ten skin, tu ženskou Red Knighta, že byl takový docela rare skin, myslím, že snad dvakrát byl jenom v item shopu, tak a já ho sám konkrétně mám, já jsem se ho jim fakt v rychlosti jen tak jako koupil. A opravdu ten skin by evidentně patřil tady k tomu krumpáči, takže se asi evidentně spekuluje o tom, že by se Red Knight mohl vrátit právě zpátky do item shopu pro ty lidi, kteří si ho nestihli koupit. Takže určitě čekujte item shop, kdyby třeba náhodou se tam teďko objevil. Další dva krumpáče, co jsou ještě líknutý, tak jsou Magnifying X a Victory Lab, což jsou v podstatě zase podle mě do té noárové stylizace, konkrétně aspoň ta Magnifying X, tak to je prostě lupa, tak to je jasný, že to je detektivka, ale Victory Lab, ten by teoreticky tam taky mohl si zařadit, ale no, ten už moc jako asi ne, ale nevím, ten nevím kam jako by zařadit, no. To by bylo všechno ohledně líknutých skinů a krumpáčů a gliderů, teďko si řekneme něco ohledně emotů, který byly taky teda líknutý, je jich celkem 5 a jsou to konkrétně Sparkler, K-pop, Core Eagle, Bring It On a Infinite Depp. A opravdu vypadá docela superově, musím říct, že tam je konečně teda zase novej taneček, ten K-pop, takže na ten se celkem těším, jak bude vypadat. Už jsem viděl nějaký 3D rendry z toho, takže by možná mohl být zajímavý, neslyšel jsem to akorát se zvukem, což je velká škoda. Nicméně ten Sparkler, to vypadá jako, že by to mohl být něco s Harry Potterem, nějakou nebe, tam on tam drží nějakou hůlku, že jo. Core Eagle, to je takovej trošičku divný skin, ten jsem právě viděl, 3D jakoby render, ten je docela takový zvláštní, nevím, pro mě to asi nic nebude. Bring It On, to je prostě klasika, že prostě jenom někoho lákáte na sebe, taky pro mě nic. A pak je tam Infinite Depth, to je, že prostě jenom dabujete jak magoři a no, to si fakt kupovat nebudu. Jako jsme se bavili o nějakých těch skinech, emotech a všech těch věcích, co se teď líknuli, tak si rovnou navážeme na to, že se teď momentálně hned s tím patchem objevila ve hře nová zbraň, nebo konkrétně dvě nové zbraně, a to konkrétně duálky zbraně, duální pistole, který se jmenujou, teď momentálně nevím jak ve hře, nicméně už jsem s nima hrál, ale pro mě to teda asi zbraň není, protože jakmile s nima vystřelíte, tak myslím, že vystřelíte nějakou tu dávku těch nábojů, takže jako není to asi zbraň pro mě, je to spíš teda jako zbraň něco jako, jak to říct, prostě taková burstka, já nevím, jak to prostě vysvětlit, prostě máte jakoby dvě burstky a střílíte prostě po sobě, je to taková zvláštní zbraň, pro mě to asi nebude. A zároveň ještě další zbraň, která byla líknutá, ještě nebyla přidaná do hry, je nová drum gunna, což je v podstatě akorát takový Thompson, prostě jak to nějak popsat nevím. Je to prostě Thompson, který bude přidaný do hry, nevím kdy bude přidaný, ale těším se na něj strašně moc, protože Thompson je superová zbraň a právě že Thompson právě zase navádí na tu novou tématiku toho noiru, že evidentně, že by mohl být noir v páté sezóně, ale to prostě já nevím jak to říct. Fakt teďko ta pátá sezona začíná za 2 týdny, ani ne za 2 týdny, už dřív jak za 2 týdny. A prostě začínají se líkovat nové věci, to se hrozně na to těším, jak to dopadne. Další věci, co bych vám chtěl říct, tak je to, že momentálně teďko od pátku do neděle, teďko konkrétně přesně od tohohle pátku do neděle, bude Double XP Weekend, lidi, takže pokud jste třeba ještě neudělali 100% Omegu, tak si běžte teď momentálně hrát, musíte hrát, abyste konečně udělali 100% Omegu, já sám budu momentálně hrát, protože ty kráso, já jsem taky ještě Omegu 100% neudělal a chtěl bych jí, i když pochybuju, že ji asi udělám, aspoň bych teda konkrétně chtěl mít spíš Carbida 100%, doufám, že se mi to podaří. A určitě běžte hrát, protože ty kráso, já toho hodně budu využívat. Teď bychom si mohli říct konkrétně něco o nových LTMkách, protože lidi, konečně je tady dlouho očekávaný LTMko Playground Mode, který je v podstatě
to, že vy můžete si stavět po celou jednu hodinu, co chcete. Je tam zařízený 10x větší spawn všech možných věcí, že když prostě něco vykopete, tak dostanete z toho 10x víc věcí. Čestky se tam spavnou na 100% úplně všude, zároveň i lamy, lamy těch je momentálně 100 na celý mapě, což je úplně luxusní. A v podstatě vy můžete mít skoro neomezeně věcí, můžete si stavět co chcete a podobně, takže určitě běžte si to zahrát, teda konkrétně teďko to tam dělali na tom nějaký update, protože tam byla nějaká chyba, nicméně běžte si to pak zahrát, až to momentálně znova teda zprovozněj a jako rozhodně, doporučuji vám to. No a lidi, konečně se dostáváme k raketě, jak jsem si povedal na začátek. Máme tady úplně totálně šílený obří lík a to konkrétně to, že raketa byla nalezena v Anarchy Acres. Říkáte si, že v Anarchy Acres žádná raketa není? No, tak evidentně zatím ne. A to kvůli tomu, že evidentně Epic Games udělalo nějakou chybu. A to konkrétně v tom, že evidentně jeden cápek, konkrétně Jonah Reynolds, našel v Anarchy Acres zapíchnutou raketu do země. Natočil dokonce o tom nějaký to videjko, budete to snad mít v popisku videjka odkaz přímo na tuhletu věc. Nicméně máte tady přímo obrázek, jak tam vypadá ta raketa. Popravdě je to docela dost zajímavý, ale nechápu, jak to teda jako prostě mohli takhle podělat, že prostě fakt jako tu raketu takhle jako tam takhle nechali. Nicméně evidentní je teda možná to, že fakt jako raketa na konci sezóny se zapíchne do Anarchy Acres a Anarchy Acres možná se zničí. Je to zvláštní, protože já jsem teda předpokládal, že to půjde úplně někam jinam. Nicméně, pokud si ještě říkáte, že proč tam teda ta raketa teďko není, je to kvůli tomu, že Epic Games po 20 minutách hned, jak on to teda zjistil, nějak to vyfotil všechno možný, tak prej Epic Games prostě najednou to nějak smázlo a najednou to tam nebylo. Nevím, čím to je, jestli to byla prostě nějaká chyba updateová, vůbec nevím, ale prostě je to fakt divný. Zároveň, co se ještě děje tady s tou raketou, je to, že momentálně začala po celé mapě znít siréna, která opravdu zní od té záporácké basky. A v podstatě jakoby furt tam jako je ta siréna, zároveň je tam novej odpočet, pokud jste si toho všimli, tady když tak máte fotku, jak jsem hrál a vidíte tam tu sirénu a i ten odpočet, zároveň i v těch televizích je novej odpočet, předtím to teda bylo jenom na Nintendo Switchi, ale teď už je to i v nových televizích, i normálně na PCčku. Fakt jako teďko začíná to být krušný. A popravdě já se strašně těším, jak to dopadne, protože tím pádem na konci bychom si mohli udělat trošičku takový shrnutí ohledně teda sezóny 4, protože hodně věcí se teda změnilo. Já si myslím, že tohle bude všechno z tohohle videjka. Určitě doufám, že jste si užili tyhle ty novinky z Fortniteu. Pokud jo, hoďte like. Určitě napište mi do komentářů, co bych měl příště zlepšit, nebo neměl zlepšit, nebo co bych měl přidat, já nevím, všechno možný mi tam napište, díky moc. A my se uvidíme příště u dalšího Fortnite videjka, nebo u něčeho jiného. Tak jo, čus.